Blaho, madam. Pro vás jen to nejlepší. Takže právě probíhá zkouška techniky. Nacházím se ve městě Valparaiso. A techniku zkouším z toho důvodu, že jsem kokot a poškrábal jsem tuhle kameru. Už je to dlouho. Snažil jsem se ji trošku vyleštit. Ale úplně to nepomohlo, nelíbí se mi to, jak to neostří. Byl jsem v oficiálním DJI storeu se zeptat, jestli mi to jako můžou opravit, vyměnit sklo, a oni mi řekli, že na to nemají díly. A já jsem jim řekl, tak to je pěkný. A myslíte, že někdy budete mít? A oni řekli, možná jo, tak za měsíc, za dva. A já jsem řekl, a jak mám jako do té doby vlogovat? Vlogování je můj život. A oni řekli, nám je tvůj život úplně uprdele. A já jsem řekl, tak díky, no. Tak jsem napsal na support, na internetu, zatím mi něco odepsali. A jak tady ty firmy znám, tak oni ti řeknou, že si máš koupit celou kameru. A nebo že ta výměna bude stát dvakrát víc, jak ta kamera, uvidíme. Takže, co vám ještě povím k tomu. Takhle to vypadá. Zkusíme, jak mi to zaostří ksicht. Město Valparaiso je známé tím, že to je historicky nejdůležitější a největší přístav v Chile. Ale teď momentálně známé tím, nazývá se to takzvané město hippíků. Jsou tady všelijaký pofidérní lidé, například černý muž s bílým se drží za ruku a chodí po ulici a takovýhle věci. A taky je to známý, že jsou tu všude různý grafity a některý jsou prej úplně super top, lepší jak třeba v Americe a tak, lidi říkají, já se tu nevznám. Celé to město se nachází v kopci a další věc, čím je to známý, že jsou tady takový starý lanovky. Myslím, že nejstarší jsou třeba z roku 1880. Něco jako jezdí u nás na Petříně. Které jsou v UNESCO. Oma je to funguje, zaplatíte 100 pesos a jedete lanovkou nahoru. To vám všechno ukážu. Teď se jenom testuje ta kamera. Někde říkal v nějakém vlogísku, že to má prý super protisvětlo. Když jako zabíráte jako světlo, jako to dělám teď. A myslím, že to je vždycky na piču. Tohle dělat. Ale nevadí. Takže natočím tady odsud. Tady se můžete podívat na architekturu, která je často velmi zvláštní. A je tu dost rozpadlých baráků. A můj plán je tady udělat nějaký urbex. Budu tady žít celý měsíc. Takže zkusím udělat nějaký video. Ukázat vám nějaký místní jídla, místní architekturu a taky místní to, no jak všechno, uvidíme. Ještě nějaký pivka, jsou to nějaký malý pivovary, pak za vás okoštuju nějaký piva. Uvidíme. Další věc, tahle kamera, kdybyste si ji náhodou chtěli pořídit, já jsem kokot a ztratil jsem ne. Ztratil jsem na to ten kryt, který je jinak dobrý. Ale fakt stačí úplně drobnůstka a poškrábe se to. To sklo je z nějakého debilního materiálu. Četl jsem to na internetu, že víc lidem se tohle stalo. Takže to určitě nedoporučuji. V tomhletom, ale jinak je super ta kamera. Ještě s tím mám problém tak se zvukem. Často se kurví, no. Je to buď chyba vyloženě toho mýho kusu, asi jo. Takže by mě to mohli reklamovat jenom kvůli tomu zvuku. Hele, nevím. Jestli máte nějaký nápad, jak to mám opravit, to sklíčko, vyjebat ho tam. Podívejte, jaký tu mají automobily. Těch je tady jinak spousty ještě i pojízdných. V Brazílii je taky hodně. Ale normálně tady můžete najít takovýhle věci. Přemýšlel jsem o jednom, že bych si koupil, ale nemám prachy.
Aleč. Teď vám ukážu, jak na divoký psy v getu. Tady jinak bydlím. Jelikož jsem teďko... Teď jsem youtuber, takže tohle video musí mít 10 minut, abych si to mohl naházet reklamy, ne? Já se s tím jako teprve učím. Jsem začínající youtuber. To je další věc, kurva. Za poslední měsíc jenom 5000 odběratelů. Snažte se trošku na těch internetech. Sežente mi prosím nějaký. Samozřejmě sledujte na Instači. To nezapomeňte, tam budou takové věci, to budete čumět. A na Patreonu, když mi tam dáte dolar, tak vám můžu ukázat kurvy normálně s ceckama. Olejma. Tam je to 18+. Ale jak nezaplatíte ten doláč, tak vám tam ukážu jenom jedny. Ale tomu psovi stojí klobásek. Takže tak. Takže sdílejte videa, které se vám líbí. A mám dobrý starý, třeba video z pralesa. Cero Autana, na to se podívejte. Jsme byli v amazonském pralese, má to asi 500 shlédnutí. A je to zajímavý. To mě tak jenom teď napadlo. Určitě se najdu další kousky archivní. Že jo. Co ty? Tady to kočičko. Ale to. Tohle je místní ghetto cat. No, teď je to proti slunku. Každopádně tam dole je přístav. To vám natočím později. Dneska je neděle, takže je zavřený obchod s pivem, ale já mám ještě, čekejte, tady bydlím, jo. Vám ukážu, jak vypadá takový historický dům. Takový člověk z toho týra. Pohodička. Tenhle celý barák je v podstatě pro mě. A platím, vidíte kolik? Asi 130 korun na den. Můžu používat i pračku. Všechno. Jo. Tohle je můj pokoj. Teď jsem se trošku uklidil kvůli tomu, že jsem věděl, že budu točit ten vlogísek. Takže tak. Mám dokonce telku. Normálně jsem, já vůbec nekoukám na televizi, ale teď si ji zapnu vždycky, protože se tak učím španělsky prostě. Tak se mi to střebává do palice. A tady můžete vidět můj setup, čím natáčím, jo? Abyste měli představu, že jako nejsem žádný borec, ale žádná zrcadlovka. Ale stativ asi za 5 kg je dobrý. A já vlastně teď jdu snídat. Kuskeň, a to je pivo z Peru. Překvapivě to není ani drahý, stojí tady ta plechovka 700 pesos, což je dolárek. Takže ještě mám minutu, jo. Co bych vám tak chtěl říct. Hrozně si vážím vaší podpory. Ne, ale fakt čumím, ty vole, že v Čechách je tolik lidí, který to baví, a hlavně který nejsou úplně debilní, protože já jsem vždycky dřív to dělal tak jako z legrace, protože jsem si říkal, vole, na YouTube koukají jenom dementi, ale super. Nepište mi furt, že jsem borec, já zase takový borec nejsem, ale jako jsem rád za podporu, hlavně si to dávejte ale do svých Insta stories, to je nejlepší, ne? A teď někdy projedu komentáři, dám něco do hásku, furt se ptáte na to samý, už nechápu to, furt na to samý. Podívejte se na ty starý jásky. A pak si řekněte, kurva, na co se ještě někdo neptal. Chápete to? Tak jo. Lidi, jsem nějaký to vyčerpaný. Šrotuje mi hlava.
Nevím, co bych vám ještě chtěl říct, ale tohle je Valparaiso. Funkte. A, hovno. No vlastně to, proč jsem to začal dělat? Já jsem to vlastně začal natáčet čistě kvůli tomu, co si myslíte o té kameře, jestli mám točit tímhletím poškrábaným, anebo jestli mám točit, hlavně nevím, jestli ten zvuk bude dobrý, to mě na tom sere nejvíc, anebo jestli mám točit tu GoPro. Mně se ta GoPro líbí, stačí to prostě, nehodlám zatím zvyšovat svůj setup, za prvý nemám prachy a za druhý nemám nic a za třetí bych to skurvil. Ta GoPro zatím funguje dobře. Jo, tohle to, co vám chci říct. Chci si koupit mikrofon, jo, k té GoPro. A koukal jsem na net a ta redukce na ten mikrofon stojí v Čechách asi 1800. Na netu jsem to viděl někde za 55 euro nebo tak. A prý s tím funguje jen ta originální. Máte s tím někdo zkušenost, nebo nemůžete ji někdo sehnat levně, nebo někdo nepotřebujete ji náhodou? Protože zase potom tady k té kameře, když chcete dát externí mikrofon, tak potřebujete zase jinou redukci. Protože jsou to všechno čuráci. Já mám doma ještě jednu kameru. Takovou, možná mi ji někdo přiveze. Jinak 12. sem letí spojka. 12. sem letí spojka, 12. května. Kdybyste mi chtěli něco poslat. Drogy nechci, ale myslel jsem třeba, nevím, kdybyste neměli, třeba nepotřebovali, já nevím, něco. Nějakou kameru, nebo potřebuju českou vlajku, plechový hrničky potřebuju furt, nebo já nevím, prostě třeba milostný psaníčko, něco takového, nebo nějakou prostě věc, tak mi napište, jo. Napište mi e-mail, nebo je kam a instač. A už to má hodně minut, tak já do toho dám pár reklam. Jsem pědavý, jako já s tím ještě moc nechto, nejsem jako úplně zžitej, ale baví mi tam dávat ty reklamy, je to takový, určitě si pak můžete něco pěkného koupit, ne, když tam něco uvidíte. Tak jo, kamarádi. Mějte se pěkně, končí vlog. Proč to nedělá, když nebudu vůbec hned tam udělat stávku? V Praze mají kuchaři obědovou přestávku. Podívám se na to teda, tak to jsem to postral. Já jsem nehulila ani nesmazala. Kunda na zemi a kunda postelí. Nebyl se počal vidět, byl jsem jen veselý. Na kozy odbavná a pička na zemi. Nebyl se počal vidět, byl se jen prdeli. No a co, že se mi včera na sračky stará, budou mi koláče. A když nebudou koláčky, budu zas na sračky stará, budou mi koláče. Yeah.